Ostrované stejně jako zahraniční turisté se probouzejí do dalšího krásného dne, který je v tomto tropickém ráji čeká. Nikdo z nich netuší, že tento den se od těch předchozích bude zásadně lišit. V turistických rezortech se lidé připravují na další vánoční den, který slibuje dobré jídlo, pití a pohodu. Netuší, že pro mnoho z nich to budou Vánoce poslední. Přibližně před 2 hodinami došlo k obrovskému zemětřesení na subdučním zlomu barmské a indické litosférické desky o síle 9,3 magnitudo. Otřes vyvolal smrtící vlny tsunami, které během několika minut zničily indonéskou oblast Aceh a Andamanské a Nikobarské ostrovy a okamžitě si vyžádali 10 000 lidských životů. Na Srí Lance však neměli sebemenší tušení, že se něco stalo. Ostrov je vzdálen přibližně 1700 km od epicentra a obyvatelé nepocítili žádné otřesy, které by jim napověděly, že se k ním blíží katastrofa epických rozměrů. Tsunami se mezitím nemilosrdně blížila hlubokým oceánem rychlostí srovnatelnou s tryskovým letadlem směrem k břehům ostrova. Přátelé, vítejte u dalšího videa, které je součástí série o zemětřesení a tsunami v Indickém oceánu v roce 2004. Nezapomeňte dát odběr a pojďme na nové video na kanále Minuty do katastrofy. Přibližně 1,5 hodiny po otřesu se na jihovýchodním pobřeží Srí Lanky začaly s mořem dít podivné věci. Voda se nejprve začala vířit a zvláštně přelévat ze strany na stranu, aby nakonec ustoupila zhruba o 1 kilometr od pobřeží. To zaujalo místní obyvatele, kteří se vydali zkoumat odhalené mořské dno. Fascinovaly je ryby a další mořští živočichové mrskající se na suchu, tvory, které běžně neměli možnost vidět. Necelou půl hodinu po tomto odlivu se moře vrátilo v podobě malé zpěněné povodně, která zaplavila břeh. Díky tomuto prvnímu projevu vlny měli lidé dostatek času, aby utekli dál od pobřeží. Krátce na to se však přivalila druhá vlna, která dosahovala výšky v rozmezí 2 až 10 metrů. Rozdílnou výšku vln určovala výrazně odlišná batymetrie mořského dna i značná členitost pobřeží. Nejvyšší vlny byly zaznamenány v oblasti Jala, kde dosáhly výšky přibližně 12,5 metrů a záplava pronikla až 1,5 kilometru do vnitrozemí. Průběh vlny si zde můžeme pouze představovat, protože neexistují žádné dostupné záběry jejího příchodu. Předpokládá se však, že měla charakter zpěněné vířící záplavy, podobně jako v jiných oblastech Srí Lanky. Letecké záběry v této oblasti ukazují naprostou zkázu a destrukci. Vlna postupně zasáhla celé východní pobřeží Srí Lanky, avšak směrem na sever její účinky slábly. Na jihu ostrova měla naopak extrémně ničivý charakter. V oblasti Hambantota dosáhla výšky až 11 metrů nad hladinou oceánu a místy zaplavila pobřeží až 2 kilometry do vnitrozemí, což mělo katastrofální následky. V této fázi si vlna už vyžádala tisíce lidských životů a způsobila obrovské materiální škody. A přestože byla zasažena východní část ostrova, která ležela přímo proti zdroji zemětřesení, to nejhorší mělo teprve přijít. Nejvíce turistických rezortů na Srí Lance se nacházelo na jihozápadním a západním pobřeží ostrova, které se zdálo být chráněné před masivním úderem tsunami. I zde však došlo k jevu, o kterém jsme mluvili už v dílu věnovaném Indonésii, k difrakci vlny. Vlnění se za překážkou ohýbá ze svého původního směru a dostává se do oblastí, které jsou původně zastíněné, přičemž může dojít k jeho výraznému zesílení. Na Srí Lance se tento jev projevil v mnohem větším měřítku než u menších indonéských ostrovů, což vedlo k tragédii nebývalého rozsahu. Voda na západním pobřeží zaplavila turistické rezorty i města. Jak vlna postupovala na sever, její účinek se místy ještě zesiloval. To bylo patrné například ve městě Gale, kde tsunami zastihla obyvatele naprosto nečekaně a jen zde si vyžádala tisíce lidských životů. Přístavní oblasti města byly zcela zničeny.
Známé jsou také záběry ze severněji položeného rezortu Eden, který byl náhle smeten přívalem vody. Zejména na pobřeží zde zahynulo mnoho nic netušících zahraničních turistů, kteří zde trávili vánoční svátky. Look at it, it's huge. Look at it coming. Oh shit. My God. That is very bad. Down floor rooms have got it. Oh my, it's going right in their hotel. Oblast mezi městem Gale a rezortem Eden patřila k vůbec nejpostiženějším částem Srí Lanky. Právě zde, 15 mil severně od města Gale, u obce Peralia, ukázala tsunami svou nejsmrtelnější tvář. Vlak číslo 50 byl pravidelnou linkou mezi hlavním městem Colombo a městem Gale. V neděli 26. prosince během probíhajícího buddhistického svátku úplňků a zároveň během vánočních svátků opustil tento vlak nádraží Ford Station v Colombu v 6:50 ráno. Ve vlaku cestovalo přibližně 1500 platících pasažérů a neznámý počet těch neplatících. Jedno je však jisté, vlak byl zcela přeplněný. Ve stanici Amba Langoda selhal pokus o jeho zastavení ze strany centrálního dispečingu, který už byl informován o probíhajícím tsunami. Všichni zaměstnanci stanice se totiž podíleli na odbavování vlaku a nikdo nebyl k dispozici, aby zvedl telefon dříve, než vlak odjel. Vlaky na Srí Lance tehdy nebyly vybaveny mobilními telefony ani vysílačkami. Vlak tak vyjel vstříc svému děsivému osudu. Kolem 9:30 dopoledne byly několik kilometrů před vlakem u obce Peralia pozorovány gigantické vodní stěny, které ničily vše, co jim stálo v cestě. V této chvíli musel vlak zastavit, protože koleje před ním už byly pod vodou. Lidé prchali směrem od pobřeží, přesto nic nenasvědčovalo tomu, co se blíží. Voda byla stojatá a připomínala spíše laguny po silných deštích, než pozůstatek první vlny tsunami. Jakmile vlak zastavil, místní obyvatelé začali okamžitě nastupovat do vagónů a lézt na střechy v domnění, že je vlak ochrání. Naopak, část pasažérů a členů vlakového personálu z vlaku vystoupila, aby zjistila, co se děje. V okamžiku, kdy byli venku, začala země dunět. Od pobřeží se blížil silný dunivý zvuk, připomínající několik rychle jedoucích vlaků. Náhle se mezi porostem přivalila rychle proudící voda, která dosáhla až k podlaze vagónů a zaplavila jejich interiér. Mezi pasažéry propukla panika, lidé se snažili vylézt okny ven a dostat se na střechu vlaku. Tato situace trvala přibližně 5 minut. Poté se s ohlušujícím duněním přivalila další spěněná vlna, tentokrát vysoká až do poloviny vzrostlých palem. Všech 8 vagónů bylo smeteno z kolejí jako hračky a odneseno několik set metrů do džungle. Lidé uvěznění uvnitř vagónů se nemohli dostat ven. Vagóny se během okamžiků změnily ve smrtelné pasti. O ničivé síle vody svědčí i osud 120-tunové lokomotivy 591 Manitoba, která byla odhozena 200 metrů od kolejí. Koleje navíc byly zkroucené a místy zcela převrácené. Katastrofa si vyžádala přibližně 2000 lidských životů. Těla 900 obětí se nikdy nepodařilo najít. Podle počtu obětí se jedná o nejsmrtonosnější železniční neštěstí v dějinách lidstva. Paradoxně pouhých 20 mil severně od místa neštěstí leží hlavní město Colombo, které bylo zasaženo pouze slabými vlnami o výšce několika desítek centimetrů. Celkově si tsunami na Srí Lance vyžádala 35 322 lidských životů.
což zemi řadí na druhé místo hned za Indonésii, kde katastrofa usmrtila přibližně 168 000 lidí. Na Srí Lance dnes stojí mnoho památníků této tragédie, které mají navždy připomínat děsivou sílu přírodních živlů a jejich vládu nad našimi osudy. Přátelé, téměř současně se Srí Lankou bylo zasaženo i Thajsko, které leží na druhé straně oceánu. O tom si ale povíme v dalším díle naší série. Moc vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Uděláte mi radost, když dáte odběr, like a já se na vás budu těšit u dalšího dílu pořadu Minuty do katastrofy.